klidně 25 bylo. Opravdu. Přesně. Pátý gól dal Míša Severák. Prosím vedoucího sportovního kapu Michaela Nebeského, aby z kapu Michaela Nebeského, aby donesl souvisky. A David Hormáček. Celá den furt Srdcovec Králové 0-11. Tak to je Vlasta Král. Zápas nám skončil vítězství prvního zápasu s novou realizací 7-5.
Jirka Lindr. Máme tady první remizový styl. Neděl, to je tvůj gol! Naše částka už bude taky zajímavá do tohoto projektu, který přispívá. Michaela nebeského, aby se do toho mikrofonu samozřejmě vás. Jestli vás můžu poprosit, tak poprosím o potlesou pro Karla Kormejského a Martina Zbořila. Takhle ono Karel už chodí bezberlý, ale no, na ty kamery to vypadá líp. Tak, Kájo, jsi vynikající DJ, super ta hudba, kterou sice nikdo nezná, ale je to dobrý. Kájo, jak se vlastně u vás dvou zrodila myšlenka pořádat charitativní turnaj a proč jste si vlastně vybrali z Podhradecka? Tak děkujeme Kájovi, prosím Martin. Já mu dám to vracím těch 14 dní. Víš, že mám ty bedle, jo? Tak zrodilo se to asi tak, že na Hradecké Slávii probíhal turnaj 27. prosince, jestli si to všichni pamatujete. A potom, co to Pavel Matějku a Jindra Doubek, tuším, že to takhle bylo, ukončili, tak přišel za mnou Martin Zbořil, jestli jsme nechtěli pořádat nějaký turnaj. Padla samozřejmě hned myšlenka uspořádat turnaj tady v Třepši, protože ta hala tenkrát tady byla úplně nová. A Martin k tomu dodal, že bychom mohli vybrat při této příležitosti nějaké finance na charitu. Musím se tady omluvit, že první ročník proběhl pro fakultní nemocnici. Myslím, že jsme vybírali na onkologii dětskou. Zápětí další ročník, potom co nás odmítli de facto, kde jsme chtěli přispět, tam nás odmítli, tak vznikla myšlenka podporovat z Podhradecka a jsme za to velmi rádi, protože víme, jak Michal a jeho tým pracuje a ta částka, kterou tady
zmínil, tak samozřejmě nesouhlasí, protože s dnešním naším příspěvkem už bude o něco vyšší. Já předávám teď slovo Martinovi tady a každopádně bych chtěl poděkovat všem, co jste tady, jelikož nás včera zastihla v 1 hodinu zpráva, že nám jeden tým odřekl, takže jsme měli ještě včera plný ruce práce a přeorganizovat celý program. Sami jste si všimli, že místo 18 minut hrajete 2x12, takže jsme vám tam trošku přidali, ale doufám, že vám to vynahradíme potom večer v Rumpě, že si tam budete moct dát nějaké občerstvení. Nechci říct na nás, pomohli nám v tom sponzoři, kteří samozřejmě tímhle taky přispěli, ale budete tam mít nějaký gulášek, nějaký obložený místy a samozřejmě pivo, dokud se to nevypije, tak máte gratis. Tímhle bych chtěl poděkovat tady Michaelovi a předávám slovo Martinovi. Já už myslím, tady bylo řečeno úplně všechno, takže já jsem velice rád, že jste dorazili všichni. Beru to, že tato akce je dělána pro dobrou věc a strašně se mi líbí, že se tady sejdete po roce a v různých skupinkách debatujete, diskutujete a přinášíte třeba i nové nápady, takže za to jsem moc rád. Jak tady říkal Karel, včera nás jeden tým vyšplouch, byl jsem strašně naštvaný, ale ta nálada se už zase dneska zlepšila, už vás se usměju. Tady se nesměju na fotkách, ale to je můj úsměv, jo, takže já už to vypiju. Takže ještě jednou díky a přeju, aby jsme tento turnaj ve zdraví dokončili a potom vás teda zveme všechny na, my tomu říkáme žumpa, není to žumpa, je to krásná hospoda, kde tady to bude vrvo a tam to byl taky vrvo třeba, jo, záleží pak na nás, na panu Hospodský, tak nás tam nechá dlouho. Takže ještě jednou díky a ještě všem daří. Martin Skořil, Karel Kurhajský. Přátelé, moc díky za celý z Hradecka, protože bez vás by to nešlo a je tady většina z nás, co ty děti máme a buďme rádi, že je máme zdraví, protože ty příběhy, s kterými se my potkáváme, nejsou pěkný a díky vám jsme schopni jim aspoň trošku pomoci. Takže díky vám všem a hezkou zábavu a hezký den. Na 7-4 volá číslo 8 Adam Kovač. Na 1-1
nejdůležitější věc, pro kterou tady jsme, tým, který Dámy a pánové, páté místo Třebeš. Ale já mám takový pocit, že o těch chlapcích ještě už slyšíme. Ptal jsem se, jestli mám k tomu něco říct a nikdo nic neřekl, takže jak říká Karel Podhajský, stabilní účastník, ale ještě tu Třebeš si necháme ještě na později. A čtvrté místo vyhlásí organizátor turnaje, pan Karel Podhajský, který vychytal nejvíc nul za FC Hradec Králové. Tak čtvrté místo seděli Novohradečáci, tímto jim děkujeme, myslím, že tady jsou podruhé a jsou úžasní a skvělí. A to je Šmaus. Šmaus, legenda, minimálně na Novohradecku. Takhle Šmausy, já žiju pořád z toho, že na Sport Hradec Cupu jsem dal víc gólů jak ty. A od té doby už jsem nehrál fotbal, ale přátelé, Novohradečáci. Je to nevděčný rozhodovat zápasy, takže já bych poprosil potlesk, protože si myslím, že to dneska zvládli úplně fantasticky. Jak si jim říká muži v černém, děkujeme, že tady s náma byli celý turnaj a doufám, že příští rok opět můžeme se spolehnout. A teď Michael chce po mně mikrofon, nevím, co bude povídat. Tak jako nechce, ale musí, ale rád musí, protože já nevím vlastně, jestli můžu jmenovat, ale jeden tady si k rozhodčích už nás dlouhý roky podporuje a veškerý honorář věnuje právě na Sport Hradec Cup. Poprosím, přátelé, i přes veškerý vaše negativní rozhodnutí a tak, ale zaslouží si to potlesk pro rozhodčí letošního turnaje osobností. Díky moc, chlapi. Roli zdravotnice už tady po několikátýho roku nenápadně zosobňuje paní Evička. To bylo slečno. Evičko, pojď mezi nos. Evička, měla jsi letos nějakou práci, Evi? To byly fauly, ale... Tak mě rozhodilo to, že říkala, že měla jenom 3 takový malý. Tak, Evička! Já bych jenom dodal k Evičce to, že my jsme samozřejmě při té organizaci na všechno zapomněli, to je klasika. Evička byla první, co se ozvala, jestli může přijít a tak. Takže Evičko, díky moc. Síň slavy turné, jak říká, už to chajo, pojď vyhlaš si to. Děkuju. Tak já bych poprosil Michaela Hermana, protože to je asi nejstabilnější součást tohoto turnaje a zapisuje se do síně slávy turnaje a tímto samozřejmě děkujeme a vážíme si toho, že tady s náma tohle turnaj absolvuje. A doufám, že ještě bude. Hlavně ať je v novinách, prosím. Prosíme místní žurnalisty, hlavně ať je v novinách.
Mickey Hirschman. Potlesk pro něj a děkujeme. Tak jo, co tam máš dál? Nejlepší hráč. Ale tak jako pozor, ale to jsem nebyl ani jednou dotázaný. Za mě to byl... No, dal sice dneska gól z penalty, je to tak, já jsem to neviděl. Ale nejseš to ty. Ale je to hráč z vašeho týmu, je to Adam Chromek. První Adamová otázka byla, co to domluvil, ne, fakt, přísahám, přátelé, ani jsem nebyl dotázán jednou, ale ten Rubíček si dal možná. Jaká to bude? Překvapení je to Jirka Linder. Ale ten kluk se mi stal od začátku nedovolil s ním. Lindros, gratulace. Nejlepší střelec. 12 jenom, no. Loni to bylo teda mnohem víc. No nic, Horváčku, pojď. No. David Horváček. 12 gólů, je to taká, jo. Tak to ty většinou dostal tak za 2 zápasy. David Horváček, nejlepší střelec 7. ročníku turnaje osobností. A naštěstí David je abstinent, takže veškerou alkoholickou cenu přenechává tady pořadatelům. Davide, děkujeme. Davide. Vyhlásíme nejlepší tým, který dal nejvíc peněz, nebo vybral nejvíc peněz mezi sebou a překvapení to určitě pro vás bude. Je to opět jako minulý rok, jako předminulý rok. Je to tým Třevše. Moc děkujeme. Částka, která byla vybrána od tohoto týmu, je 7,5 tisíce korun. Já bych chtěl jenom doplnit to, že kluci se podílejí nejenom na tady té akci, ale i na samotném Sports Cupu a i na dalších akcích, kde jsou hodně akční a činní a přátelé, Sokol Třebeš za mě srdcovka, díky moc. Jste úžasný, protože za ty roky, co podporujete nejenom tady turnaj osobností, ale i Sportradecká, minimálně jedno dítě je vaše, kluci. Díky moc. A 3. místo. FC Láben Furt. Což sedí. A je to tak. A je to Karel Piták. Karliku, za týden se uvidíme na srazu. A možná, Karel, bych mohl říct jednou historku, když jsi hrál ještě za Jablonec. Ne? Kajo. Tak jednou. No tak ne. Tak já vám řeknu jenom to, že Karel Piták je parťák, který v životě neskazí žádnou srandu. A výborný kluk a už od základní takový byl a Kajo, vlastně za děkuju a děkuji ti za podporu celého Sports Cupu. Díky. Karel Piták a FC Láben Furt. Teď nás tady bude spoustu, protože nejlepší mančat na světě vyhrál 2. cenu a je to Sportradecká tým. Kuci, já jsem těším za to, že jste tady a
Jsem na vás naspěšný. Míšo, pojď si to přebrat. Na prvním místě a je nám ctí vyhrát mix FC Hradec Králové. Fantastický výkon. Chlapci, skvělá práce. Na to, že to poskládali Jirka Linder, tak jako dobrý. Jiříku, připrav se, budeš mít slovo. Jo. Ty jsi rozený mluvič. Takže přátelé, mix Hradec Králové. Vítěz 7. ročníku charitativního turnaje osobností. A poprosím vás ještě o jeden potlesk pro mix Hradec Králové. Takže kamarádi, gratulujeme vítězům. Moc vám děkujeme za podporu. Tak ještě jednou děkuju. Chtěl bych vás tak pozvat samozřejmě všechny, abyste přišli do župy a poseděli tam s náma a užili si ten večer. Budeme dražit dnes. Lokarova, přesně, Fláša, 5000 poprvé. Výborně. Liga mistrů. Zkusíme Jardu Zelenýho, vyvolávací cena je 5000 korun. Spartani, pojďte. Momentálně nejlepší top. Máme 5000 poprvé, máme dát někdo víc? Máme 5000, přihodí někdo? 5000 po třetí, Pláša, děkujem. Vlastně on tam přijde. Máme tady nabídku 500, Martin Zbořil, dá někdo víc? 500 po druhý. Tak Martine, je to tvoje. 5000 po druhý. 5000 po třetí, Jirka Liky, děkujem. Zpátky do mateřského klubu. A vyvolávací cenu znáte, začínáme na 5000 korun. 800 poprvé. 800 po třetí. Cena je stále stejná. 5000. Tak nic. 500. 5, 2. 6 poprvé. 6,5 po druhé. Tady 7,5 po druhé. 7,5 po třetí. Děkujeme. Radši půjdu na fabriky Brezek. Tomáš, prosím.